Zdravím všechny pařny, tady je Michal Nebodást. A vítejte u dalšího dílu z Isaaca. Trošku divný díl to dneska bude. Za prvý kvůli tomu, že nejsem doma. To znamená, že nenahrávám na svém počítači, což už je samo o sobě divný. A za druhý nenahrávám ani se svým mikrofonem. To znamená, že ta kvalita bude buchví jaká. Ale říkal jsem si, že mám hodinu času a tudíž bych toho měl nějak využít, jinak než že se budu flákat. To znamená, že jsem se rozhodl natočit video a uvidíme, jak to půjde. Dáme si Greedier, pravděpodobně, protože ten už jsme nějakou chvíli nehráli. A dáme si Greedier, minule jsme hráli za Samsona, já mám pocit, že za Samsona by to bylo fakt dobrý, víte co? Zkusíme to za Kejna a uvidíme, jak to dopadne. Já hlavně si ani nejsem jistý, jestli vůbec tohle video spatří světlo světa, protože ta kvalita může být tak hrozná, že pravděpodobně si to vůbec nezaslouží být uploadovaný na YouTube. Ale to pravděpodobně uvidíme. Buď to tohle video uvidíte, a nebo ho neuvidíte. Car battery. To by bylo opravdu dobrý. To by se mi docela líbilo a hodilo. No, to nevadí. Jdem se do toho pustit a uvidíme, jak to bude. Mimochodem, abyste si to představili, já vím, že teda můj mikrofon, který používám standardně, není žádná hitparáda samo o sobě, jo? Ale tohle je mikrofon na... to bylo jen tak na bráchovým headsetu. Takže to bude opravdu zvláštní. Jako já jsem to zkoušel, jo. Je to poslouchatelný. Budete si připadat jako, že spíš jste s někým na TeamSpeaku a ne, že by někdo měl natáčet video na YouTube, který má nějakou přidanou hodnotu, nejen samozřejmě z hlediska komentáře, ale i z hlediska nějaký produkční hodnoty, ale to nevadí. Vy tady přece nejste od té kvality těch videí. A teďka myslím té kvality toho, jak vypadají, ale vy jste tady přece od toho, abyste mohli poslouchat mě, jak mluvím, buď to o Isaacovi, anebo o náhodných blbostech, což poslední dobou to spíš bývá o náhodných blbostech. A mám pocit, že dneska to bude, wow, tohle byla dobrá vlna, že dneska to bude něco hodně podobného. A to kvůli tomu, že mám další takovej dodge, au. No, tak aspoň jsme tu vlnu hodně rychle ukončili. Mám takovou příhodu, no, není to z natáčení samozřejmě, ale mám prostě... OK, vem to. Mám prostě příhodu. Jo? A ta příhoda je velice překvapivě od holiče, nebo respektive od kadeřnice, protože kdo v dnešní době chodí k holiči? I když je to zajímavý, když se nad tím zamyslíte, protože ačkoliv by si to člověk nemusel myslet, tak pořád holiči existují a docela jedou. Nicméně teďka v dnešní době, co já vím, tak už neprovádějí přímo holičské služby, ale hlavně teda, i když si říkají holiči, tak pořád těm chlapům poskytují spíš jako kadeřnický záležitosti. Jo. Nepamatuju si, že bych někdy viděl v poslední době holiče, který by opravdu toho člověka oholil a ne stříhal. Ale to je asi úplně jedno, tohle není podstatný. Stejně chlapi prostě vždycky budou říkat, že jdou holiči, a ženský budou říkat, že jdou ke kadeřnici. To je pochopitelný. A já jsem sakramensky rád, že jsme tady měli to srdíčko. Tak tady to by se mi rozhodně hodilo si pronést do caves, že jo. Sprinkler, ten už nechceme. Nicméně,
Budeme tady zkusit objevit nějaký ďábelský item. Já vím, že s Kainem nemáme moc velkou šanci kapitalizovat na nějakým dílu s ďáblem, jo. Kvůli tomu, že bychom, jako kdyby tam byl nějaký Judas's Shadow nebo něco takového, já stejně bych to nevzal, protože potom, i kdyby jsme nakrásně vyhráli, což poslední dobou u Greedier modu není zvykem, tak bychom přece jenom vyhráli za Judas'e a ne za... ne za toho, za Kaina, což by byla samozřejmě škoda, že jo. Takže radši bych si vzal nějaký deal s ďáblem, který je trošku trošku jinší a nezabije mě samozřejmě. Tak možná Dead Cat? Horror of Babylon? Ty jo, já si nejsem úplně jistý, jestli mi to za něco stojí, tady z těch itemů. Obávám se, že pravděpodobně asi ani ne, takže si žádný z nich nevezmu a půjdu zvesela dál. Tak, ale zničíme všechny hovínka, protože nikdy nevíte, kdy v nich můžou být nebo nemusí být peníze. No, tady je evidentně v žádným peníze. Zase na druhou stranu tady to. Petrified poop nepotřebujeme. To nám tady je doslova k ničemu. Tak, víte co, já vybouchnu tady ty dva. Budu doufat, že dostaneme 7 centů, no tak to je naprosto krásný teda. Chariot to tam necháme, to nepotřebujeme. A vydáme se do dalšího patra, asi pravděpodobně. Tak tohle bylo docela úspěšný, musím říct, to se mi líbilo. Ale abych dořekl to, co jsem říkal, tak dneska jsem si uvědomil, to je docela dobrý, dneska jsem si uvědomil, že pravděpodobně se ze mě konečně stal dospělý člověk. Já vím, že je to nevěřícný, mně se tomu taky nechce věřit, ale pravděpodobně to tak možná asi bude. A já vám hned řeknu proč. Je to kvůli tomu, že jsem šel teda ke kadeřnici, k holiči, jak bych tomu pravděpodobně měl říkat. HP, to dobrá. Víte co, já si myslím, že Cube of Meat za to stojí, že je to tak dobrý item, že si ho vezmu. D4, jednu dobu jsem jí věřil, ale teď už se mi věřit moc nechce. Víte co, nastavíme si ještě Found HUD on. Tady vidíte, je to kvůli tomu, že hraju na jiném počítači samozřejmě. Že bych to nenastavil. Found HUD on. A co je tady to? Extra HUD. To je to, co jsme chtěli. Jasně. Tak teď už pravděpodobně můžeme pokračovat. Ale... dneska jsem pil goliči, teda, jak to tak u mě bývá, jednou za půl roku, když se konečně odhodlám. A teď je to, on je neviditelný, já ho neviděl. A teď je to i pravda, jo. Většinou se teda snažím chodit o něco častěji, ale teď se to zrovna tak povedlo, že jsem šel k holiči. Shit. Že jsem šel k holiči na zimu, teda nejdřív na léto, samozřejmě před prázdninama, a teď jsem šel k holiči, nebo k holice, respektive na zimu. Jo, takže opravdu jednou za půl roku. Tady to vypadá velice špatně se mnou. Já kliknu na čudlík, jinak bych to nemusel taky přežít. Vidíte to, jo? Tady to byla extrémně špatná vlna. Naše damage opravdu na tom není tak dobře, jak bych chtěl, aby na tom byla. Víte co?
Já to udělám. Vememe si D4 a začneme rerollovat. Vememe si D4 a začneme rerollovat. Tak, damage máme stejný. Něco jsme získali. Máme death kartu. Tamhle vidíte všechno, co máme. Máme spider mod, což je věc, kterou mám docela rád, i když ji moc často ve hře nevidíte. Takže možná teďka z D4 bychom mohli i něco úspěšného vytvořit. Ale jak jsem tak seděl u kadeřnice, která velice atypicky měla relativně prázdno a neměla si tam s kým povídat, tak jsem cítil, že ta tíha té konverzace je samozřejmě bohužel na mě. Jo, a já jsem ten typ člověka, který se svým holičem, kadeřnicí nebo kohokoliv, koho navštěvujete, tak já jsem prostě ten typ člověka, který s nima vůbec ani trošku nekonverzuje. Jo? Ne kvůli tomu, že bych nechtěl, spíš kvůli tomu, že si prostě spolu nemáme co říct. Ale dneska, poprvý v životě, co se mi podařilo, a to jsem na sebe opravdu jako hrdý, tak se mi podařilo celou dobu, já vím, že tohle je extrémně zajímavý, tak se mi podařilo celou dobu, co jsem tam u ní seděl, na tý její židli, tak se mi podařilo si s ní povídat normálně. A to byl ten moment, kdy jsem si uvědomil, že je ze mě dospělý člověk a už prostě už není návratu zpět. I kdybych chtěl, tak mám prostě smůlu, teď je to jasný, mám to daný. Když si prostě dokážete povídat se svojí kadeřnicí v průběhu vaší holičské návštěvy, tak to je prostě naprosto jednoznačně konečná. Jako musím říct, že moje stříhání trvá zhruba tak jako 10 až 15 minut a to 15 minut je pravděpodobně ještě hodně. Ale i samozřejmě tak, jako je to velký krok, že jo, z naprosto nulový konverzace, která se většinou skládala jenom z rychlého pozdravení a potom z velice aktivního ignorování, tak já si myslím, že je to docela velký postup. Mimochodem, tady to je úplně hrozný, jo, pokud jste si toho už nevšimli. Vyplejtval jsem na to dvě bomby. Nechce se mi na to moc plejtvat další bomby, abych se přiznal. A navíc se mi chce zabít co nejrychleji tady toho monstra. Tak, teďka tady s tím typanem už by nemusel být zas tak extrémně velký problém. I když samozřejmě známe to, jo. Hlavně, že to není gloat. To je úplně zdaleka nejdůležitější. Dobrý, tak, přijdeme sem. Tady nemáme vůbec nic. Což samozřejmě potěší, že jo, jako obvykle. Tady si asi tohle jsem si ani nevšim. Dobrá, Guppy Stale, to je samozřejmě suprový. Protože to znamená, že bychom se možná mohli i nakrásně stát Guppym, což by bylo naprosto úžasný samozřejmě. Okay. Tohle se mi taky líbí. Bohužel máme málo životů, ale máme další Guppy item a máme další normální item. Já si nejsem úplně jistý, kde je přesně ta hranice, kdy přestanu rerollovat. Ale mám pocit, že to možná přichází. Taky máme Steam Sale. No tak to je úplně výborný. To se mi opravdu líbí. Takže tady si prostě naberu
naberu spousta věcí. Pravděpodobně. Era Walk. To nevím úplně přesně, co to dělá. Co to dělá? Slow down enemies and Isaac steers and gives a speed up. Effect lasts for current room. To bychom možná mohli zneužít na bossovi. Že jo, potom na Greedovi. Já vím, že by to zpomalilo naše slzy, ale zároveň by to zpomalilo i jeho. Což by za to možná mohlo stát. Co vy na to? Souhlasíte? Nesouhlasíte? Každopádně musíme tady z toho... taky máme pay to play, což je dobrý. Musíme tady z toho získat co nejvíc. Synthoil. Možná zdá se mi, že už nebudu rerollovat. Nevím, jestli je to úplně chytrý, samozřejmě, protože čím víc máte itemů, tím dřív se dostanete do kombinace, která je naprosto úžasná. Je to dilema. Je to rozhodování, jestli mám reroll, víte co, necháme si tady na to patro ještě tady to. Uvidíme, na jaký itemy narazíme v patře dalším. Po případě v Devil Roomu, do kterého se tady pravděpodobně dostane. Bohužel jsem přišel o to Boneheart, ale to nevadí. Já si teď myslím, že máme moc málo životu, ale my máme takový ty slzy, které blokujou nepřátelský slzy, nebo se mi to jenom zdá? Já myslím, že se mi to asi jenom zdá. No, uvidíme to každopádně asi tady. Tak. A hlavně navíc, my máme slzy, které blokujou slzy. Hlavně navíc, což je úplně nejdůležitější, je to, že jsme strašně blízko k tomu, aby jsme se stali gapim, že jo? PJs, všechno berem. Dostali jsme tady, mám transformaci. Tak, double death card. Vlastně ne double. Já jsem myslel, že máme ještě pořád samozřejmě efekt. Jo, máme efekt. Takže by to mělo být spuštěný dvakrát, ne? Ale evidentně asi nebylo. Tak tohle jsem si úplně nepředstavoval teda. Vezmeme si Era Walk a půjdeme dál. Myslíte, že tady to, jako teď mám spousta životů. Takže tady bych tu šanci nějakou relativní na úspěch viděl. Ale těžko říct. Víte, co já udělám? Já vám trošku zesílím zvuk. Zdá se mi to, že je to moc potichu. Ale možná se mi to jenom zdá, teď a to bude moc nahlas. Těžko říct, jak říkám. Tady to není můj počítač, takže vážně nevím. Booger Tears. Ty jsou taky dobrý. Jo. Já tady mám nutkání nerirolovat. Zas na druhou stranu máme takových itemů, že mám nutkání rirolovat. Je to složitý, já vím, no. Ale víte co? Rirolneme a uvidíme. Tohle zrovna asi nebyl úplně ten nejlepší reroll. Z nějakého důvodu jsme dostali hrozně moc... Tears down. Algis. Já jsem to ještě nechtěl pouštět, ale to nevadí. Daddy Long Legs. A Mask of Infamy. To je všechno velice... velice pěkný. Máme pořád Cat of Ninetales. Minule
Minule jsme se na podobným pokoji zasekli. Jsem rád, že se teďka nestalo to samý. Nicméně, já myslím, že pořád budeme rerollovat, ne? Já nevím, jestli D4, jestli náhodou mi může... Tady to vypadá hodně solidně. Jestli mi D4 může dát brimstone, když v greed modu vůbec není brimstone. Je to možný? Nebo to není možný? Tak tohle vypadá, že je to poslední vlna. Tady ty vlny teda byly dost šílený, musím říct. Ale naše damage, ta je teďka natolik krásná, že se mi vážně nechce rerollovat. Jenže zase na druhou stranu, co bych to byl za člověka, abych nererollnul potenciální šanci na Guppyho, že jo? Tears down, to vážně nechceme. Protože naše slzy jsou úplně výborný teďka. To musím říct. Jako uvítal bych, kdyby tady nebylo tolik věcí povalujících se na zemi. A já mohl střílet. Tak. Pojď. Dobrý. Tak, klikneme dál. A samozřejmě půjdeme dál. Tady to by nemuselo být zas tak obtížný. Jako nebudu vám lhát, ten reroll mě láká naprosto maximálním způsobem. Hlavně kvůli tomu, kvůli té možnosti samozřejmě stát se Guppym, že jo. To je asi pravděpodobně dost pochopitelný. Nevím, za druhý taky nevím, z čeho máme tak velkou damage. Protože mi připadá, že žádný jako extra itemy na damage, že tím úplně přímo nedisponujeme, no. Ale ne, že by mi to vadilo, jako stěžovat si na to rozhodně nebudu. Já jsem si říkal, že to je nějaký divný angel room. Resistance. Tak. Dokonce víme o secret roomu, takže se do něj podíváme. Třeba tam bude schovanýho něco dobrýho, je tam HP upgrade, ten mě absolutně nezajímá. Co máme tady? Máme peníze, chceme si něco koupit? Ne, tady si ani nic koupit nechci. Ale tady to. Temi's head. Temi's head by byla super, kdybychom měli ten brimstone. Já vím, že ho dostat nemůžeme. Nebojte. Tak, no, jdeme spustit další vlnu. Uvidíme, co tady je na nás přichystaný. Jo, 3 cageové, tak to je samozřejmě vždycky zábava pro celou rodinu. Naštěstí toho jednoho se mi podařilo aspoň docela solidně trefit nožem. Úplně omylem teda, jo, ale stejně se to podařilo. A to je důležitý. Tohle se mi taky podařilo, ale už bych měl přestat ztrácet životy, protože nemám jak je obnovit. Tak, co bude tady? Dvakrát Algis a jednou Jera. Víte co? Necháme to takhle. A uvidíme, co se stane. Půjdeme do dalšího patra. Já vím, že bych tady mohl zduplikovat tady ty věci, ale to přijde takový trošku zbytečný. Dying in a sacrificial room. Víte co, vezmeme si tady to. Tak. A pravděpodobně se pohneme do dalšího patra. A já asi, jak si můžete všimnout, nebudu rerollovat. Je to pravda? Je to možný? Aha, my máme missing number. Takže koukám, že jsme stejně rerollnili. OK, tak můžeme rerollnout aspoň ještě jednou. Tohle vypadá velice, velice slibně.
To vypadá velice slibně. Tady to je mi k ničemu. O, tady to, to si vemu. Proč ne? Půjdeme sem. Tak, wow. Já si myslím, že tady to nám pravděpodobně zůstane. Co vy na to? Když si k tomu vezmeme tu Magic Mushroom, což si rozhodně vezmeme, o tom nepochybujte, tak tohle má docela dost dobrou šanci na to být něco naprosto, naprosto úžasného. Protože skrz ní řežeme opravdu jak nůž máslem teda. To se mi líbí, to se mi velice líbí, takže žádný reroll. Vememe si, za prvý si vezmeme tady to, samozřejmě. Za druhý si vezmeme tady to, protože jsme byli blázni, kdybychom to neudělali. Zahrajeme si párkrát tohodle. Proč ne? Třeba dostaneme spawn? Dostali jsme spawn? Ne, pravděpodobně spawn už dávno máme, takže ten asi nepotřebujeme. Ale hodili by se mi možná nějaký range upy. Ty bych asi uvítal, protože s těma je to dost ubohý. Musím říct, jako samozřejmě máme number one, jo, což je pochopitelný. Mně se možná zdá, že máme daleko větší range teďka. Najednou z ničeho nic, je to tak? Nebo mě úplně všechno mate? Tady nic zajímavého není. Spons. Tenhle je vlastně docela dobrý. Toho mám rád, takže to nemám důvod tady toho tady nechávat. Vezmeme si černý srdíčko, vezmeme si i peníze a možná bychom se mohli začít soustředit i na to. Darovat nějaký peníze. Co vy na to? To by nemuselo být zas tak špatný, ne? Já vím, že tím jako tak nějak předpokládám, že vyhraju, ale vypadá to s náma velice dobře. A my máme pořád missing number? My možná máme pořád missing number, protože jsme zase jsme nějak rerollnutý. Divně. Aha. No. Moc nevím, co se děje, ale tohle, čím teďka disponujem, se mi úplně nelíbí. Já vím, že náš damage je docela solidní, ale nedokážeme mířit, což samozřejmě by mnozí mohli považovat za problém. A já mezi ty mnohé patřím. OK. Jsme gapy. Jsme divnej gapy. Jsme extrémně divnej gapy. Já nevím, co bych na to řekl. Snad jenom to, že máme nůž. Máme triple shot nůž, což je úplně samo o sobě taky dost zajímavý. Máme spousta peněz tady. Já si asi nic kupovat nebudu. Možná zkusím rerollnout, kdyby se mi tady podařilo někde získat baterku. Tak by mi to pravděpodobně asi úplně nevadilo. Třeba eventuálně. Dobrá. Tak, baterku máme. Což je fajn. Takže to si budeme moct tady
rerollovat do Aleluja. Problém je v tom, že na dalším patře se nám zase rerollne naše postavička úplně do něčeho jiného. Což by mnozí, včetně mě, mohli považovat za problém. Ale já se toho naopak zhostím jako příležitosti. Vidíte, musíte se na všechno dívat, jakože to je z poloviny plný, a ne z poloviny prázdný. Tak, co je tady? Vzhledem k tomu, že jsme gapy, tak je trošku zbytečný za tohle dávat 3 srdíčka. Takže samozřejmě logicky to neudělám, že jo. Místo toho si tady koupím baterku. Ještě uděláme i tady to. OK. Tak to je život navíc v podstatě, takže to je asi v pohodě. No, uvidíme, co se stane v dalším patře. Protože v dalším patře nás to samozřejmě rerollne, že jo? Zase do něčeho jiného. Máme si... Tohle by mohlo být... OK. Tohle se mi opravdu líbí. Já si myslím, že konečně máme relativně velkou šanci na úspěch, ne? Když se mi podaří ho teda trefovat, což začíná být poměrně problém. Oh, on ten náš... Aha, dobrý, už je mi to jasný, co musíme dělat. Musíme udělat tady to, spawnout spousta much. A ty mouchy ho musí potom zabít. Samozřejmě, ale ty mouchy... Já mám takový problém, že ne, že by mu nic nedělali, ale nic moc mu nedělají. Nebo se mi to jenom zdá? Jako já vidím, že mu něco dělají, jo? Ale přijde mi to, že to není vůbec tolik, kolik bych si představoval. No dobrá. Tak, uděláme tady to. Což by mělo zpomalit nepřítele. Zpomalit všechny nepřítele. A tím pádem... zrychlit mě, když se to tak vezme. Což... asi úplně technicky vzato není pravda. Ale na tohle je to naprosto ideální. Teďka jenom samozřejmě neumřít, že jo? Hop. Tak. Problém je v tom, že mě se samozřejmě taky evidentně... Že bychom to udělali? Nám se podařilo konečně zabít Ultra Greeda. Není to naprosto úžasný? Tak do čeho bychom rerollili? Oh. Ještě jsem nererollnul. To by dopadlo velice špatně. No, jenom mě trošku mrzí, že jsme mohli darovat asi jenom 2 centy. Ale že jsem to natočil ne na svůj počítač. Ale to se samozřejmě všechno stává. Ale jsem ze sebou spokojený.
Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like samozřejmě, jako obvykle. Pokud ne, dejte mu dislike, já to nějak přežiju. Klikněte na odběr, klikněte na zvoneček, kdy to znáte, já vám moc děkuji, že jste se dívali. A uvidíme se příště, mějte se.